Poslední sa to víno přeměnilo z tého Newport. Kdo si to všiml, nebo to ne, takže kdo sa, ale to bylo osmajné, kdo sa odjedí, tak a budeme pokračovat dál, takže teďko něco tady zase odbuchlova a tak dále. Máme tady hory ze všetkých strán, tak do hora. Ináč my najradši zpíváme o babách. A když sú babi s náma, tak zpíváme o víne a když sa nám nechce o víne, tak o koňoch. A potom zase babách a tak okolo. Když se vyrážel přes hory, přes zelené javory, čul jsem skaly
krasivečku, ja nebyla poznala. Takže to byl domácí mužský sbor Krasavci.